Zdravím všechny. Jak vidíte, jsme na postavě Ellie na S4. A dnes bude ze S4 a S15 let's play. To je hospodu. Takže dneska je zlatý víkend, tak už nějaké zlato mám vydělané. Mám to celké rychlý. Za úkoly nějakých nic moc, to byl taky krátký úkol celkem. 3,7 mega. Nějaký Elík tady. Elík má Elík. No to určitě. Já to se vemu. Co může hodit. Takže co dál? Tak jsem chtěl koupit houby. Jak vidíte, jako to všichni víte určitě, že houby můžete koupit přes SMS-ku, že jo. Telefonem, když zavoláte. 120, no to jsem nějak předělal, ale tyjo, to bylo 320. Ten nekupoval ani pořádně. Já nevím, tyjo. Přes kreditní kartu, což určitě tak někdo kupuje. Převodem to nevím, jako to podle mě je to celkem zbytečné. Jen už je to fakt přes tu kreditku. Přes tohle. To nekupuju přes to, by se mě nechtělo nikam lozit vůbec, jo. To kupovat, ale ti, kteří nemají účet, tak těm se to asi oplatí. Ale jakože ještě jsem přes tohle ani nekupoval. Ale dost lidí třeba jim jako tam chybí nějaký zůstatek, nebo co já vím, tak to, asi jsou s tím nějaké problémy. Když tak, no nevím, jako nějak bych tomu nevěřil, ale to mě odrazuje celkem. Přes SMS-ku 50 hub za 100 korun, teďka je akce samozřejmě, že jo. Tak to je výjde houbičku na dvě kačky. To je moc výhodné není, myslím. Když si vemete jako, že třeba přes ten PayPal, že jo, máte za... Tohle máte stejné, tady to furt nic moc, tady už máte houbičku skoro za 1 korunu. To je vlastně dvakrát víc houbiček za stejnou cenu. Tady už jste prostě na 90 haléřoch a tady nějakých 70 haléřoch za houbičku. Tady kdybyste třeba, jsem to myslím porovnával, tady za tohle máte třeba kolikrát, 2,5krát víc houbiček, když kupíte za ty 2,5 tisíce houbičky. Než kdybyste kupoval SMS-kama, že jo. Ono se to zdá jako, že třeba jako jedna ta SMS-ka za čas, to je v pohodě, ale když někdo kupuje furt 6 SMS-ky, tak to... To už je lepší vzít jakože větší obnos a nechat to všecko neutratit. No tak, co tady máme? Tak mám 18 houbiček posledních. 8 tisíc za 3 roky, to podle mě není za tolik moc. Tak koupím teďka asi pár houbiček. Takže moment. Tak houbičky by měly být koupené. No taky děkuju. Doufám, že přibydou. Zatím asi ještě ne, to chvilku počkám. Se musím asi relognout. Tak jo, co máme tady ještě? Podzemko. Zkusím jednu věž. Na zkoušku člověk nic nedá. No jo, strefuji oba dva jako paráda, ale ty jo, no už netrefuji já jenom. Kurýň, já jsem to tak řekl. Tref se aspoň jedenkrát. Ještě jednou. No tak to je super. Takže by tenhle nějak. No, dej mu to a pár. Nedám mu to pár kritu. Já dostanu pár. No, už to dám. Kunigunda. No, tak to jsem zvedavý. Stejně ubere tak maximálně nějaký 10 mega. Což já pak stejně těch 25 doklepnu, jako takže asi tak. No, pojď. No to měl být kryt, ale... Herdek, nut, a celkem dobrý. To mu vzal asi 4 a on vzal jenom 2. No. Dobře jede. Hezký. Když ubereš tak... Aspoň 15, budu spokojený. No, dobré, už to vypadá celkem, no. Tyjo, tak se drží na dvě rany, tam lehne, tyjo, dělá se randu. No také malé kryty ještě dávám. To je lepší. Ne, děláte se randu. Herdek. Je ten varu bral třeba 8 mega víc. No to mě se dalo ještě víc, to zbývalo 300 tisíc, ale... Oh, houbičky nám přibyly. Tak to vypadá, že to fungovalo.
Jak vidíte, jako měly by fungovat. Jakože asi nebude čekat nějak. Dobře, jednu houbičku dám tady. No, Elík na ní trošku. Prostě fungují houbičky. Takže se můžete těšit o epickém víkendu, že jo. Plánuju aspoň protočit nějaké houbičky na ty epiky. Aspoň 400, 400, 400, 400. No, kytaru, to já přežiju. 400, 400, no tohle jde. Tohle možná taky ještě oželím. A tady ještě, no. Prostě to by intoška šla asi o 200 víc, což je paráda. Životy tak já jsem na 7 mega, což by bylo jako naprosto asi spokojený. Takže S15, tady mám taky dobojované. No, skoro level herdek. Pírko, máme pírko. Čekaj, na Ellie bych měl taky úkol, ale tady ty úkoly jako... No, nebo se čeká úkol. Opustil cech. Což je. A zkusíme ledovou královnu. No, ještě vylepšíme si něco. Vylepšíme trošku inteligence. Tak jo, podzemí, pojďme. Ledová královna. Ta lehne. Ne, další luk. Kurňa. Proč nemá někdo sílu? Já mám sílu, ale to mě na nic. To blbeček nemá štít. No. Hej, to není fér toto. Hej jo, ale dobře mu to jde celkem. Vyubíral jak ten druhý vart. Hej, on ubral snad skoro víc než ten druhý vart. Tak to kubu. No, ještě jsem mohl trefit. Magický Marek. Tak Marku, pojď. Mám tam pár krytů. Ještě jeden. No. Ještě jeden, pojď. Měl být kryt, herdek. Dobře, tak jo. To je to ještě jako 50, aspoň ubrat, no. Teda to 50, 5 mega. Jak minulé, aspoň, no. Ale to po 300 tisícoch, to je fakt jako, no, to trošku lepší. Ale furt to není ono. To je fakt byl to parádní nápad, jako byl ten na forku, že by ten vzhled a jména prostě šli vybírat, ne? Třeba vzhledy by byly nějaké přenastavené, OK, ale prostě to je úplně trapné, že má tady nějakou kunigundu, ty a úplně to všechno najednou brdo. No, kunigunda umřela za chvilku. Dobře, to asi nevíde. Ale tak snaha byla. Jako padnout by to pak mohlo asi, jo, tak uvidíme, no. Za chvilku bude ten level. To je asi vše. Můžeme ty úkoly ještě kolik to. 3,7 mega, no, 1,8 mega. 4,3, ale tak červený úkol byl třeba za desítku, aj, takže to je kdy. Takže mám vše nakoupené, takže možná někdy zkusíme, já bych nejdřív ten epický víkend chtěl a pak zkusíme ty podzemka. Honím tam jednu houbičku. A fakt jako, až vylepším ty věci, protože moje epiky dostane samozřejmě mák, že jo. To je taky trošku vytáhne. Že jako epiky na něho nemám. Těch to věží. Hezky. Ještě. Ještě jeden takový. Dobře, hej, to se nějak dává ten var. Máš jasno. Ještě, pojď kryt. Škoda, ať nebyl kryt. Když to byl kryt, tak to možná, ať to dám šanci, ty dneska. Kunigunda proti zlému Kunigundákovi, tyjo. Jak jsi krysy na mě tady poštval, herdek. To si nezvyká. Drsa, kurňa. Než dostaneš zase dva kryty a lehneš. No teďka bych tomu na jeden kryt dal, tyjo. Pojď. Vyhnutí, vyhni se. No.
Hej, ale to už je blbá sranda. To je dobrá, to je hotovost. Kurňa. Ještě vyhni. Pojď, kryt. Ještě pojď vyhni se. Ne. Ty vole, co děláš srandu, ne? Ne. Herdek. Toto ne. To je fakt jako dva pokusy, oba dva skončí na 7-8 mega. Hej, myslím, ty jo, že fakt. Tohle jako padne jako prostě. Dobré číslo. Tohle prostě musí padnout. 80. věž, tam už je prostě Vario. Ty se má trošku víc síly. A jako životu má taky mega mocné, ale prostě Var. Proti Varovi, jako tu aspoň něco uberu. Luk ten mu úplně napráská, ty jo. A nemá také dymy, že jo, tak prostě. A i ten mák něco vydrží. A tohle, ten tam puch mrdne, který tam mám v půlku hábíček, pryč, ty jo. No, co si budu stěžovat. Tady asi proletím 315, to asi vidíte, že jo. 500 mega na level skoro. 126 podzemí, 78 pater věží. To je ještě jedno patro, aspoň dvě bych dal určitě. Souboje nic moc. Taky nic moc. To myslím je dobrý, jako jsem taky pracovitý člověk. No, škoda, hej, kdyby tam bylo celé číslo, tak to je tyjo, přes celou tu tabulku, už to, tyjo. Už to vidím, tyjo. Takže, hodnota vyhlasu. Jako asi teďka. Řád přátelství mám. Zkusíme arenku. Přijme někoho. Brufy. Zkusíme Brufyho. Zaútočit na uživatele Brufy. Až se to užije. Tyjo. Hej, na, to. Ani jeden kryt. Hej, ten měl lehnout, ten malý. Já vím, že je jako 16 levelů, ale prostě tento jako je... A, to má hodně obratnosti, no, to je pravda. To celkem bolelo. Ale tak mě nic nebere. Protože na prvního ztrácím teďka asi 6 000. Takže to myslím celkem půjde. Kdybych dal chudáka Brufio, tak se propadne z 11. místa na 18. Ty vole. Kolik to vypadá? No, dám. No, těch 5-6 tisíc bych to mohl dát teďka. A pak se uvidí, no. Tak jo, to zatím vše. Doufám, že se let's play líbil. To je jinak, co tady? Tady je asi nic. Goldy teďka utrácet nebudu, to nechám ten epický víkend. I když jako, ne, samozřejmě si nebudu nechám přes miliardu, což je maximum, že jo. Třeba si vždycky něco utratím, aby tam bylo co nejvíc. Ale tak za tu miliardu stojí inteligence, vyjde, no. Což je celkem fajn. Co stojí nějakých 10 mega. Ještě pak výdrž lepší na 10 mega a to štěstí, to taky asi jeden zlatý víkend poletím do štěstí. A zase mám 50% mám, no. To asi nepotřebuji zase tak. Tak jo, všechno dneska, že? Tak jo, tak se tu mějte. Jděte ven, je krásně, ale... No. Moc horko asi spíš. Tak jo, tak čaute a když tak u dalšího let's playe.